večer zo Sportu Overtime. Marian pri mikrofóne. A expert na NFL Jirka. Dneska sme si vás vlastne zavolali kvôli tomu, aby sme vám porozprávali novinky o NFL, keďže svetom vládne tá vec, ktorú už ani nemusíme spomínať. Chceli by sme vám dneska povedať hlavné veci, čo sa udiali v minulých týždňoch v NFL a samozrejme, ktoré sa udiajú aj teraz, keďže sa otvára vlastne voľný trh free agency a máme tu Jirku, ktorý nám povie viac k trom takým zásadným veciam. Zdravím ťa, Jirko. Ahoj. Kolego. Chcel by som sa ťa spýtať prvú takú vec, vlastne NFL zavádza nejaké novinky. Vlastne dneska sa budeme baviť o takých troch zlomových témach. Prvá bude novinky, druhá bude vlastne Combine NFL, čo je vlastne taký preddraftový vstup hráčov. Áno. A tretia vec, ktorú máme, je free agency, to znamená voľní hráči, ktorým končí zmluva teraz a budú vlastne ponúknutí ako keby ryby na voľný trh. A budú chcieť vlastne byť ulovení tými najlepšími cap hitmi, to znamená, kde je najviac uvoľnených tých miliónov, tak tam sa budú asi vlastne tí hráči zaoberať a... Tam to bude veľké to, čo? A vlastne vieme, kto je najväčšia ryba. Sice je už starý, ale... Určite. Prezradíme vám o tom viac v Športe Overtime. Je to tak. Na YouTube, na Instagrame a aj na Facebooku. A aj na Facebooku. Tak já se ještě jednou zdravím, tentokrát bez homemade roušky, kterou jsme vyrobili a můžete ji vidět u nás ve storičku. Začneme teda tím prvním. Byla uzavřená nová kolektivní smlouva mezi hráči a fotbalovou asociací. Na jako dlho, Jirko, byla uzavřena tato smlouva? Víme z příkladu NHL a NBA, že to bývá tak 7-8 rokov. Je to tak, ale tentokrát hráčská asociace nabídla, nebo respektive domluvili se společně s hráči, že tato doba bude teďka 11 let platnost kolektivní smlouvy. Tak to byli silní právníci asi z jedné a z druhé strany. Tak asi myslím, že asi v zájmu obou těch organizací o takové středně dobé řešení, kdy se budou řešit. Zkrátka, aby NFL netrpěla na tom, aby, jelikož v posledních letech NFL trpěla například poklesem sledovanosti, tak aby zase udělali kluci jak v židlích nahoře, tak na hřišti maximum pro to, aby se soutěž zatraktivněla, a to je de facto i nová novinka, čo se týká týmov v playoff. Bude se navyšovat počet týmov v playoff? No, přesně to jsem chtěl říct, akorát jsem trochu ztratil nit. Já jednu mám. Takže děkuju. Takže bude 14 týmů v playoff nově od nové sezony plus přibyde jeden zápas, tak, ano, to jsem ztratil nic po druhé, takže o tom si ma o tom si ma už informoval před vlastně tým, jak jsme se připravovali na tyto večerné udalosti. Ano, ano. To znamená, bude o jeden zápas viac v regulárnej sezóně, ale tým pádom bude o jeden zápas přípravný menej? Naprosto, ještě bych dodal, řekl si to naprosto přesně, ještě bych k tomu dodal, že NFL si stanovila lhůtu, že ten zápas navíc může zavést až od té další sezóny, takže 2021, a maximálně do sezóny 2023. Poté už asi by ta varianta 17 zápasů padla, i když těžko říct, jak by se poté týmy domluvily, jenom si myslím, že ten 17. zápas uvidíme už od té další sezóny, přece jenom jsou to další peníze z televizních práv a tak dále, samozřejmě třeba větší přínosy do klubu z prodeje vstupenek a permicí, takže v tomhle vidím určitě jednoznačně přínos. Další taková novinka asi
nějaká takáto úplně mega novinka nie je? No, úplně ne. Jestli narážíš na to, že se zápasové soupisky rozšíří o dva hráče, jelikož kolikrát týmy měly problém nasadit pak zdravého hráče na tu pozici, která jim zrovna schází, když se například zranili dva až tři lajmeni, což je i podmínkou, že na tom zápasovém rostru bude muset být 8 linemenů, jakož ty se v poslední době zraňovali celkem hodně často. Takže je žežou. Tak. A mohl by si nám vlastně ještě, Jirko, jako neznalovým fanoušikom NFL, já jsem těž teda nebyl nějaký extra známý v oči této soutěži, vím informaci o NFL a vždycky o těch největších hvězdách. Potřeboval by som vlastně se tě spýtať, teraz já jako laik vím, že máme quarterbacka, čo je úplně nejdůležitější úloha. Mm-hmm. Čiže v týme ich, teraz ty hovoríš, že těch linemenů má být 8. Quarterbacků máme v týme 1 až 4, ak se nemýlím. No spíš 1 až 2 v den zápasu, třetí ten je většinou mimo soupisku. To znamená, že jako zdravý náhradník upravený. Tak. Potom vlastně po quarterbackovi máme velmi důležité dvě jiné úlohy, to znamená wide receiver. To můžeme vysvětlit jako wide receiver jako nějaký prostě príjmač toho quarterbacka. To znamená, že ten, čo uteká pre ten balón dopredu, či už dopredu, alebo dozadu, alebo do boku. Ano. Takže wide receiver, dobre som si to vysvetlil. Přesně tak. Potom máme vlastně tých linemenov. To jsou linebacki, to jsou vlastně obránci, alebo může to být aj útočací linemen, aj obránci linemen? Jsou obě dvě pozice, samozřejmě podle toho, jestli hrajou v útoku nebo v obraně, tak najdeme na soupiskách NFL ofenzivní linemeny, kteří brání před pass rushem buď toho quarterbacka, nebo se snaží vytvořit prostor running backovi, který se pak snaží ukryt co nejvíce yardů. Takže teraz si spomenul vlastně další pozici running backa. Running back je člověk, který vlastně získá míč, balón alebo vlastně americkou loptu od quarterbacka a snaží se prešprintovat co nejvíc yardů. Running back, čiže beží zo zadu a snaží se vlastně prestřelit co nejvíc prostoru, nejvíc line a yardů. Ano. Souhlasím. Dobré. A máme running backa, tých wide receiverov, máme potom tých linemenov, potom máme quarterbackov, to už jsme si spomenuli. Máme ešte defensive line. Tam u těch defenzivních pozic je de facto zase víc. Ještě bych zapomněl si v útoku na tight enda, to je takový větší wide receiver, který buď má za úkol chytat míč a blokovat. Vlastně tyhle dvě. Je to takový extra ofenzivní lineman, který umí chytat míč, abych to takhle... A rozrážač nějaký, jo? Taky může. Záleží samozřejmě na tom, jak ho tým pak využívá. Těch typů tight endů jsou tak tři základní. A samozřejmě nejlepší je ten, který umí kombinaci jak dobře blokovat, tak dobře chytat. A je tím pádem nejvíc prospěšný pro tým. Například Rob Gronkowski byl v tomhle skvělý. A proto vlastně New England z Patriota trošku išli dolů vodou. Tak, vody je odchodu, ano. Zabudli jsme ještě na jednu takovou důležitou věc. Já keď jsem byl vlastně na Panteroch se pozrieť, Prague Panthers alebo Prague Lions? Ne, na Prague Lions, keď jsem byl s Ostravou se pozrieť, nevím přesně, jak se volá Ostrava. Steelers. Tak vlastně kamarád tam hrál jeden Jan Budžík za Lions. A hral defensive line, tuším. Ano. A on mi vlastně tak jako mezi prvými vysvětlil pravidla, keďže s Jirkou jsme se ještě moc o NFL nebavili. Když jsme se poznali na Hanspolke, tak jsme řešili iba futbal a žádné športy. Tak mi vlastně povedal, že velmi důležitá taký aspekt hry, jak máte v házanej, jak máte vo volejbale, máte libero, tak vlastně v NFL jsou velmi důležité tie špeciálne týmy. To znamená špeciálny tým, ja si predstavujem špeciálny tým, asi také niečo do libero, to znamená obrana, špeciálny tým, ktorý je vystavený proti najlepším hráčom supera?
To úplně... Teda já jako laik sa ťa pýtam, protože tak, dobře. Nevím, čo je to špeciálny tým. Príde mi to, jak keby zozbierajú nejakých postihnutých chlapcov, že špeciálny tým, tak si zahrajte. No, ako... Teď si to myslím trochu vystihnul. Je to de facto, jsou to hráči, kteří jsou na soupisce, na takovém okraji soupisky. V případě... V případě doplněný hráčema, které ten special team potřebuje, ať už jsou extrémně rychlí, extrémně silní, mají dobrý tackling, tak tyto hráči jsou používáni při takzvaných kick-off formacích, kdy buď tedy při kick-offu, při výkopu, tedy to mužstvo kopne balon, kicker. Když se zahajuje zápas, ano. Při zahájení. Nebo po touchdownu, nebo po tříbodovém prokopnutí toho háčka. Tak to pak nastává kick-off formace, kdy kicker, může to být i place kicker, což bývá teď nahrazen ten kicker, který kope vyrazeně za tři body, tak ten panter dnes po něm přebírá tu černou práci, kdy musí uvést ten míč do hry. Takže ten uvede míč do hry a teď pro sebe jsou dvě jedenáctky toho special týmu. Jeden má za úkol donést balon co nejdál, ten přijímající, a ten co kope, tak samozřejmě ten má za úkol, aby ten přijímající hráč, který dostane loptu a běží s balonem, s loptou, aby neskoroval, takže zkrátka, aby nedošel nikam. To je stejný pak u toho pantu, kdy akorát hráč kope míč z ruky a ten úkol je vlastně stejný. Buď co nejlépe získat co nejlepší pozici pro svůj tým. Ofenzívnu alebo defenzívnu. Tak, tak. Všetky pozície sme si vysvetlili, alebo ešte... Všechny nejaká... ofenzívny a special team, pak samozrejme obrana. Asi to trochu zrychlíme. Tak výmenu iba, povedz to tak, tak na rychlovku. Ako... Sú to defenzívni lemeni, ty samozrejme mají za úkol buď zastavovať běh, ty interior a ty outside, tak ty se snaží většinou napadat quarterbacka. Pak to jsou linebackři, kteří buď, to jsou takový mozek celý hry, ten linebacker, ten řídí, snaží se přečíst to, co bude hrát soupeř, mění schéma na poslední chvíli na line of scrimmage, kdy určuje pomocí signálů hlasových, jestli to bude běh, jestli to bude pás, nebo jestli to bude nějaký fake. A dále tam je safety, ty jsou dva, buď je strong safety, který je ten vzadu, a pak je druhý safety, který většinou pomáhá při těch skládkách, ten se vepředu víc. A pak to jsou cornerbacki a ty zase brání wide receivery, aby nechytili balon. Tak. To je asi... To je docela dost pozicí. Je tam to opravdu hodně pozic, hodně dynamický sport. To je jak šachy, no. Zkrátka, tam se, já si myslím, že tam se najde i 150 kilový chlap, i tenký kluci, jako jsme my. Ďakujem ti. Dobre, ďalšia téma, prvú sme tak prebehli. Jirka sa ponáhla, ja sa neponáhlam, pretože vlastne... Nenikam. Nenikam momentálne. Vďaka kokone. Kokone. I proto tato studio bude hrozně dlouhé. Presne tak. Tak druhá otázka na teba, ako odborníka NFL, National Football League, americkú, ktorá vlastne vznikla združením. To by sme si tiež mohli povedať tak historicky. Takže vlastne boli dve ligy kedysi v Amerike. A hral sa Super Bowl, ale potom sa to vlastne v 67. roku po super sezóne vlastne Miami Dolphins, keď vyhrali všetky zápasy, to vlastne prešlo do NFL. Čiže bola AFL a je AFL a tá druhá je máš ako keby východ západ. To sú dve, tam no, máš NFC konferencia a AFC konferencia. NFC a AFC. A ono to vlastne sa spojilo do NFL-ky, alebo bolo to nejak inak? Teda, tak si odborný. Tak ono to bolo trochu inak.
Zkrátka těch týmů nebylo tolik, byl to jiný formát, týmy se pak rozhodly ten formát nějak změnit, samozřejmě s pomocí vedení soutěže, které pak vzniklo jednotně, předtím se ty Super Bowly žádné nehrály, jak jste pak si říkal o toho roku 67. Já jsem si úplně jistý, jo. No, to je taky, jsem úplně 100% jistý, kde byl skutečně ten první Super Bowl. Nicméně od té doby to byla snaha, jak se nám rozšiřoval počet týmů, celá soutěž šla počtem zápasů hodně nahoru, tak byla potřeba tu divizi nějak, nebo respektive ty týmy nějak uspořádat, tak vznikly ty dvě divize, jak jsi zmiňoval, respektive té konference AFC a NFC, a v každé té konferenci postupně vznikly až čtyři divize, to je ta forma, kterou známe dodnes, de facto čtyři divize po čtyřech týmech v každé konferenci, čili tedy 32 týmů, a končí to finále Super Bowl každý rok. Které jsme vlastně sledovali spolu. Ano, když je šampion AFC a šampion NFC. Tak. Tu je vlastně zajímavé v této NFL, že oni mají tu NFL Combine, trošku náročnější jako v NBA alebo v NHL, kde ty hráči mají vlastně na sílu, dajme tomu, a na rychlost trošku trošku akoby také kvalitnější požiadavky jako hráči NHL a NBA, protože přece jen ta zranitelnost a úrazovost v tomto športě je asi 10x větší. S tím si dokážu souhlasit, já si myslím, že i ta NFL je víc náročná na, přesně jak jsi říkal, víc náročná na ty skills a na ty dovednosti a na schopnosti toho daného jedince, proto se už, teď si nepamatuju přesně kolikátý ročník NFL Combine už byl, je to, já si trochu říct, když vidíš hráče hrát hokej v těch nižších úrovních, tak daleko víc poznáš, co v tom hráči je. Otázka samozřejmě pak, jak se dokáže adaptovat na dospělej hokej, ale to je, to je ten přechod, to je v každém sportu, i mezi univerzitním fotbalem a samozřejmě NFL je výkonnostní skok, když se říká, že prostě někteří hráči už jsou hotoví i v tom univerzitním věku. A proto na NFL Combine, jak jsi říkal, se testují rychlost, výskoky, síla. A je to taková, si trochu říct, unikátní věc, že to nemá ani NHL, ani basketbal. A zkrátka tak, no. O tom je NFL Combine. Dobré. Ďalšiu vec, čo by som sa ťa chcel spýtať, vlastne, ktorí hráči tento rok, tuším 2 týždne dozadu, zaujali najviac a aké tam máme disciplíny na skúšanie týchto skills, dovedností? Tak mezi ty najznámější patří vertical jump, což je výskok do výšky, pak je to výskok do dálky s nožmo. Mezi ty nejprestižnější disciplíny patří, nebo respektive nejprestižnější disciplína je běh na 40 metrů, jardů, jsme v Americe, takže jardy. Jsou možná, že tak 25 metrů. No, to o trochu víc, přes 30, 36 něco. A tam ty nejrychlejší skutečně mývají čas kolem 4:20, což je vlastně rekord, který drží John Ross. Z jakého týmu? Ten teď hraje za Cincinnati Bengals, myslím, že teď odehrál druhou sezónu. A na jakom postě? Wide receiver. Takže zkrátka ty wide receiveri bývají nejrychlejší hráči z celé ligy. Ale samozřejmě jsou tam i pak i rychlíci na jiných pozicích. A abych dokončil seznam těch disciplín, pak to je klasický bench press, kdy ty největší siláci tam dělají push-upy s činkou a je to taková zábava, ale samozřejmě je to trochu kritizovaný, že si s tím NFL víc nevyhraje, že to je pořád každoročně to samý, že by se to mohlo nějak oživit, ať už nevím, nějakou price money, nebo
nebo něčím takovým. Zkrátka, mě teď nic nenapadá. Jakými soutěžemi možná? Možná. Je něco, jak si snaží, když to řeknu, testovat nějaké různé soutěže při All-Star Game NFL, takže by mohlo být i něco takového. Otázka je, jestli se něčeho takového dočkáme, přece jen je to těžký trh v Americe, na tohle náročný, takže a dá se s tím zkrátka vyhrát trochu líp, než jak to je teďka. Který dva hráči nás překvapili? Vzpomínal jsi mi nějaký dvoch a co si myslíš po minulé tie kombajny, aké boli predpoklady, ako sa naplnili. Je to nejaký predpoklad úspechu byť jednotka draftová, dvojka draftová, dajme tomu? Tak určite môže, když hráš za září na NFL kombajnu, tak ho to môže raketově de facto vyzvinout nahoru tím pořadím na draftu, což si myslím, že jednomu hráči 100% letos povedlo. Tím byl ofenzivní lineman Trey Stavers a de facto ten zlomil všechny rekordy v jeho kategorii, čiže v kategorii linemanů. A například, co bylo hodně zajímavé, tak vyskočil víc než někteří vězní receiveri dnešní NFL, ať už jde Andre Hopkins, AJ Green nebo Amari Cooper, a vyskočil dokonce víc než nejlepší wide receiver podle spousta mock draftů, Jerry Jeudy. A to je co říct, to byl zkrátka výkon par excellence a někteří teďka experti ho dokonce favorizují jako číslo 4 na draftu. Až jako číslo 4? Až jako číslo 4, ale pořád on tam nebyl v té top 10 a vyskočil až takhle vysoko. A ten druhý hráč byl Isaiah Simmons, který já si myslím, že potvrdil své předpoklady, že to je schopný defenzivní hráč, zkrátka ten byl na své univerzitě jako safety, jako linebacker, dokonce zkoušeli cornerbacka a zastoupil někdy jako lineman, takže to je takovej švýcarský nožík, obraný švýcarský nožík, takže by Tyson Hill z New Orleans Saints, což je zase švýcarský nožík do útoku, tak bude mít k sobě svého kamaráda do obrany. A ten potvrdil své předpoklady, to samozřejmě, jak bude vysoko na pořadí draftu, určitě si nemyslím, že bude v top 3, tam to je tak plus minus jasné, ale od pozice číslo 4 tohle je naprosto otevřené a určitě skončí první desíce, zkrátka. Myslím si, že jde o druhého nejkomplexnějšího hráče na draftu po, tuším, že bude draftovaný jako číslo 2 s největší pravděpodobností, a to je Chase Young, linebacker, kterého nejspíše vezme Washington. A kdo bude první? První bude Joe Burrow a tyhle, když to řeknu říct, luxusní hráči, tak zkrátka... Jaký marketingový typ? No respektive už o svých kvalitách přesvědčili natolik během univerzitní sezóny, že už se třeba z toho kombajnu ani účastnit nemusí, i když tam jsou pozvaní. Zkrátka už tak nějak tak volničko. Jsou taky namachrovaný. No tak jako taky a samozřejmě ta příprava na ten kombajn bolí o trochu víc. Samozřejmě člověk si může natrhnout zranění, což de facto hodně hráčů. Při kombajnu se teďka poranilo hamstring, zejména při té 40, tak tam pár hráčů odpadlo. Nejoblíbenější. Tak sval, takže zkrátka pro fotbalistu. Zkrátka tyhle hráči pak čekají na po kombajnech nastávají, ty hráči se můžou předvést na své univerzitě, kde jsou zvyklí na to prostředí a je to něco jako i kombajn, akorát u nich na univerzitě, no zkrátka. Takže se připravují třeba na tohle druhé kolo, kde akorát přesvědčí o svých kvalitách. Teraz vlastně prejdeme na třetí tému, která je free agency, a to trošku souvisí aj s tím NFL kombajnom, který se v roku 2000 usporiadal, nevím přesně kde, ale byl tam vlastně na 207. alebo 205. místě náš nejlepší a historicky najovenčenejší hráč,
ktorý nie je nikto iný ako Tom Six Brady, ktorý má krásnu manželku Giselle Bündchen, modelku z Brazílie. Ale toto chceme povedať a preto som to aj s tebou rozoberal, Georgie. NFL Combine, 207. miesto alebo 205. teraz nie som si úplne istý. Draft, nepas, Combine draft, on byl 200, no byl zkrátka vybraný až v 7. kole, tuším. No áno, áno, ale NFL tak. Combine súvisí s draftom, to chcem povedať. On bol v NFL Combine a na základe toho... Najpomalejší bol skoro. Na základe toho ho vybrali... Na základe toho vybrali v poslednom kole, tuším, a je najlepší hráč v histórii. Takže tu je vidno aj v tých amerických športoch, čo ja mám veľmi rád osobne, že nemusíte skončiť ako draftová jednička, nemusíte byť vôbec draftovaní a proste urobíte hviezdnu kariéru, keď máte dostatok motivácie, správny tým, ľudí, čo vám veria. A vlastne Tom Brady ukázal 6 titulov, asi 10 účastí vo finále za 20 rokov. A teraz momentálne je najväčšia ryba na trhu a ja ako fanúšik Miami Dolphins, len kvôli dresom, dúfam, že už nebudem musieť len kvôli dresom, budem veľmi rád, ak Tom zavíta do Miami a vlastne sú také rumors, to znamená, že ako keby také predpoklady, že Tom sa chce z východu presiahovať na juh, na ich, takže buď to bude Tampa Bay Buccaneers, alebo to bude Miami Dolphins. Iné týmy na juhu už ani moc nemám. Čo si myslíš, Georgie? Tak... A čo si myslíš o tom, o tej jeho kariére, o všetkom, proste, že dával aj zľavu to New England Patriots? Tak je to číslo asi jedna. Trhu s volnými hráči, Tom Brady, jednoznačne chce ešte hrát minimálne jednu sezónu. A s Patriotami se nedohodl na nové smlouvě, už to trochu pokulhávalo v této sezóně u Patriotů a ty spekulace, které se rozvířily po konci sezóny, že Brady nebude pokračovat s Patriotama, tak teď dostali napravdě, kdy i tento týden měl, nebo respektive minulý týden, kdy si Brady volali s Beličikem a ten telefonát dle údajně reportéru nedopadl nějak skvěle. Podle BBC, CNN nebo ESPN Sport. Podle NFL, respektive blízkým osobám Bradyho a Beličika, tak ten... Jak se to bude po anglicky, tam to bylo napísané tak srandom. To už teď nevím. Not good talk, jo. Phone didn't go well. Telefonát nefungoval, prostě. Asi. Houston nebyl spojen. Přesně, Houston. Má problém, tak New England bude mít problém, si myslím. Jsem zvědavý, koho podepíšou. Nebo koho jsme volní, jinak kdyby něčeho, víme házat čiškou, jedinou pozici, kterou bychom věděli zahrát. Nebo koho na draftu uvidíme, samozřejmě jedna velká éra toho spojení Beličík-Brady je u konce a BB a teď zkrátka buď přijde do jiného B-Bucks, Buccaneers, nebo sice si říkali Dolphins, ale teplo je třeba i v Los Angeles Chargers, který budou osilovně pracovat na tom, aby TB12 hrálo v nich týmu. A další takový černý kůň, hodně černý, jak to jsou Raiders, který se přestěhovali teď do Las Vegas a je to takový, jako, že by chodil s Jardou, no, vlastně Jarda Agro už tam není, ale kdyby tam byl, tak můžu spolu zajít do kasinu, na ruletku. Potočit všecíčko. Já jsem zase čítal na NFL.com, nevím, možno nie je tvoj favorit, ale minuloročí, teda tohtoročí finalista NFL San Francisco 49ers, ktorí majú Garapola, vlastne, to je jeho kamarát, asi, že hrali spolu aj v England Patriots. A vlastne urobili by možno San Francisco, ja to hovorím z toho hľadiska, že urobili by možno chybu, keby zoberú Bradyho a tým pádom by ukázali Garapolovi, že s ním nepočítajú ako s číslom 1, pretože Brady je číslo 1 na quarterbackovi. A tam to hraje ako takú trošku citlivú reláciu kvôli tomu, že Brady vlastne vyrastal v San Francisco a okolí. A vlastne je to jeho tým z detstva a prvý NFL, čo videl, alebo Super Bowl, bol San Francisco, že vyhralo. A to by mohlo trošku sa prikloniť na stranu San Francisco.
To je strašně těžký říct tohle. Samozřejmě San Francisco je v té situaci, že má dlouhodobější kontrakt podepsaný právě s Jimmym Garoppolem, který je letos dotáh, nechci říct, že zrovna jenom on, to San Francisco bylo celou sezonu komplexní tým, že se dostali až do Super Bowlu, a kde nebyli daleko od výhry mimochodem. A myslím si, že Jimmy rozhodně nesklamal, mohlo to být v těch klíčových momentech, zvlášť toho Super Bowlu, bylo trochu lepší. Ale ne, myslím si, že by to skončilo tak, že by Brady podepsal s týmem svého dětství. Spíš bych favorizoval ty týmy, které jsme vyjmenovali před chvílí. Tak o free agency jsme se trošku pobavili. Já bych tam ještě zmínil jméno, respektive těch jmen, tam je velká spousta. Tannehilla. Ještě před, než vyskneme toto kontroverzní teď jméno, i když pro ně asi jedině dobře, ale je to defenzivní end Jadeveon Clowney, tomu skončila smlouva se Seattlem a to je druhé velké jméno potom Brady. Tak je tam spousta dalších jmen, jako třeba i Dak Prescott nemá smlouvu, Drew Brees nemá smlouvu, i když ten avizoval, že buď podepíše z New Orleans nebo půjde do důchodu, a když se rozhodl, že bude hrát, ale tu smlouvu prostě ještě nemá. A Dak Prescott tak na něj nejspíš bude uplatněn franchise tag, kdy si tým může prodloužit smlouvu o rok svému hvězdnému hráči, když se mu nepodaří s ním dojednat ten kontrakt. A 10% mu přidali. No, je tam nějaká sazba přímo, kterou musí ten tým navýšit, tu částku toho capu, nebo respektive salary toho hráče, kdy teď, jak si říkal, nevím, jestli to je o 10 nebo 15%, to musí být vyšší automaticky. A pak na další sezóny tam jsou zase přísnější pravidla. Je to taková ochrana, si myslím, že jak klubů, tak i hráčů. Že jeden rok, možná dva, a pak už to jako, když už se nechce s nima dohodnout, tak to přece jenom trochu už ne, není optimální spojení, abych pravdu řekl. Jak z jedné, tak z druhé strany. A ten hráč, kterého jsem vzpomínal před chvílou, Ryan Tannehill, ano. To je, myslím, že je tvůj oblíbený. No, respektive překvapil, je to hráč, který získal cenní comeback roku. Takže Ryan Tannehill si vysloužil za tu svoji skvělou sezonu. A tím, jak zapadl do systému Tennessee Titans, tak si vysloužil smlouvu na 4 roky a 120 milionů, či si myslím, že trefil trochu zlatý jackpot, když už se zdálo, že po těch trablích Miami, že už ta kariéra v NFL trochu upadá, ale Tannehill tuto sezonu sesadil z pozice jedničky quarterbacka Tennessee Titans Marcuse Mariotu, kterému se taky nedařilo a trochu se nad ním teď právě přibral tu roli toho Tannehilla, že se s ním už moc nepočítá. Takže ale třeba taky překvapí, ale zkrátka Tannehill si vydobil, no, trochu zazářil, ale já si jako nemyslím si, že to je ta hvězda. Přesně ta hvězda, která vás dotáhne k tomu titulu, co chcete, ano. I proto mimochodem se v Titans spekulovalo taky o tom Brady, ale tímto velkým podpisem si myslím, že se to zamazlo absolutně ze stropu a že počítají s Tannehillem jako svojí budoucností. Ale přijde mi to trochu jak Brock Osweiler, který kdysi zazářil jednu sezonu nebo půl sezony. Možná v Denver Broncos dostal taky relativně velké peníze a potom už nic. Takže potom už iba to, co máme v storičku. Tak. Potom už zkrátka. Potom už zkrátka nic. Přesně, no. A ještě otázka samozřejmě na Tennessee, když podepsali takhle velký kontrakt s Tannehillem, co bude s Derrickem Henrym, který si myslím, že byl ten hlavní nosič, ten hlavní pilíř celé hry Tennessee, takže toho taky musí podepsat, nebo ho budou muset pustit, zkusit trh volných hráčů, ale uvidíme, jak to bude. Sám hráč by tam chtěl spíš zůstat, byl tam spokojený, přece jen kvalitní line, kvalitní podmínky, kvalitní zázemí, ale zkrátka je to sport a ty přestupy z týmu do týmu i u těch větších hvězd k tomu patří pochopitelně. Dobré, Jiko.
Tých informací o NFL bolo dneska dosť na to, že... Hodne sme sa rozpovídali. Na to, že teda moc sa v tom nevyznám, ale už začínam pomaly v tom plávať. Ako rybka ve vode. Presne. Na začiatku to bolo možno 5 metrov, 10, 20 a teraz už mám ako keby takú stovku. Ale možno dosiahnem aj 500 metrov jednoho dňa. Alebo 300, mojich obľúbených 300. Polohovka. Zdravím týmto pani Veslovu a pana Juráka, keď ma náhodou uvidia na YouTube. A vidíme sa pri ďalších športových informáciách, kvalitných, objektívnych, dúfame. Ak máte nejaké dotazy k NFL, v kľude skomentujte dole na YouTube, na Facebooku alebo na Instagrame, čo potrebujete. Tuna Jirka vám kľude odpovie ako odborník. Sice na históriu som tu viac ja ako on, ale čo sa týka na hru NFL, je tu on. Ďalšiu vec, ktorú by sme vám chceli povedať v týchto nasledujúcich dňoch, keďže sa viac menej všetky športové podujatia rušia, tak sa vám budeme snažiť vlastne priniesť čo najviac informácie o športe a nejakých iných. Momentálne máme na lane ukrajinský futsal, čo je nám blízke. Áno, zdravíme Roniňo, hola. Zdravíme Roniňa. A vlastne možno zavítame aj niekde na iný kontinent, keďže sme docela obmedzení momentálne a taká hlavná možno téma bude prenos z PlayStationových, Xboxových zápasov medzi športovcami alebo proste medzi nami dvomi nejaké súťaže. Budeme sa snažiť proste športovať stále, šport nezomral. Šport sa zakázal, šport sa obmedzil, ale šport bude stále s nami a my vám budeme každý deň sa snažiť doniesť pekné informácie a samozrejme, keďže sme obmedzení, bude tu veľa informácií z histórie športu, ktoré máme vlastne ako na dlani kvôli pánovi Kolážovi tu na Jirka a ja kvôli Františkovi Semanovi z Bratislavy, že? To sú pani doktori, ktorí nás naučili veľa z histórie športu, takže jak sa hovorí altius, citius, fortius, vyššie, rýchlejšie, silnejšie. Je to tak, Franky bude vteřiny, ale sport overtime. Sme na konci, ale nekončíme. Práve začínam. Jejte se hezky. Ahoj.